Dobrý den, vážení, já vás opět zdravím z Holasic. Tentokrát se nacházíme v původní části obce, kde bych vás rád pozval na videoprohlídku rodinného domku o dispozici 3+1 s menší zahrádkou a možností dalšího rozšíření. Holasice nabízí základní občanskou vybavenost a tu kompletně najdete v nedalekém Brně. Teď si užijte videoprohlídku a pokud vás dům zaujme, tak mi určitě zavolejte nebo napište a potkáme se přímo tady při prohlídkovém dni. Všem vám přeji krásný den.